protože si zima půjdu. Začíná být zima. Jo, hodně nevím. Hlavně vás pár hodně. Hele, zaplatíš to ty nebo ty? Nebo jestli, já si zeptám, jestli budou karty. Kolik tady ty půjdu? To je jedno, hlavně za kouzlu máš. Zelený kolena.
Thank you.
Jo, on tady, tak teď ho nebudeme podívat. A má to tam ty, Bramboro. Pěkně, Martine, dobře se stane ta. Vzali si tréninky dvakrát za sebou. Vyhrát ty zrám v tom